Jo. Počkej, že hodně štěstí, hodně zdraví a hodně mamka a tak Miláčku, hodně štěstí, zdraví, lásky, pohodě, co máme rád. Ať mě nezlobí si zapomněl. Ano, ať mě nezlobí. Děkuju. Tak to je mozec, ty vole. 49 let. Jsem si podobný, ne? 39 let. Tak, otočte je a pojďte udělat fotku hromadnou. Já jsem byl hezký, když jsem byl malej. No vymodelová babička je kouzelnice. Prostě ti, kteří tě mají rádi a vždycky tu jsou pro tebe. Marcel, Pája, Kuba, Jáša. To sedne, ne? Žít a kvést, krásný úděl, před očima růst, vzhůru křížka, každou chvíli kost. Krásný úděl máme dnes, kráčet k zítřku, žít a kvést. Krásný úděl, před očima růst, vzhůru křížkám, každou chvíli kost. Když se podaří, co se dařit má, když rozkvete růže spolu květem. Když se podaří, co se dařit má, tak je přece krásně na světě. Když se podaří, co se dařit má, když je slunce jako ze zlata. Když se podaří, co podařit se má, podaří se také poupata. Krásný úděl máte dnes. Co je to tady za hnusnou máničku?
Rád bych si s váma připil na naše dnešní narozeniny, který slavím teda já, 50 jako kretén. A Marcel jako 40 jako druhý kretén. A chci taky poděkovat za účastnění a... Na zdraví. Tam mnoga léta, živio. Čau mládeži! Jak se máte, vole? To bylo na každé diskotéce. Jo. Ano. To ale pamatuju, že ne. To nepamatuješ? To víš, že jo, ne? Ty máko! Ajde. Takže nemusí. Pozor, chodí! Já mám 103 lidí, Co bych si zdal být stále mláďa. Být mládí, nikdy stáří. Ztracená, jak se máš, kdo tě zmáš, kam se schoulíš. Ahoj, já tady zrovna vyprávím, jak se peče bábovka. To je skvělý. Děti to velmi dobře chápou. Ano. Otázka je, chápu to já? Je to edukativní video, můžeme to pustit do světa. Jsou to, jak se tomu říká, takový ty brownies. Ne kontroverzní. Ještě jiný slovo. Sporný teorie. Jak se tomu řekne správně? Sporný. Je to spodný, ok. Nechceš to slyšet? Ne, mám jít pryč. Chceš to zažít? Já mám všema 10. Ukaž to. Já budu státnice na psaní na stroji. Právě Já měla 350 uhuzů za minutu. A já mám státnici na čtení
psaní na zdroj. Tak mám stát. A teď vám řeknu, co Pája napsala. Píše. Užijte si dnešní večer. Tak mám stát. Tady nějaký? Pojď k nám, mladí, nebo mladí. 50 tisíc jsou tady, to je 1, 2, A to bude taky 50 neměl. 3, 4. Pár přátel stačí. 4. Děkuju. Já 4. Já jsem možná nevěděl. Já jsem možná 4. Pojďte tancovat tady a nás pár přátel stačí mít, co uměj za to vzít. Já mu šlápnu na vlasy. A než se stanou, To seš ty, jo, čau. když nemáš chuť se smát, jenom při se a vstaň a rvát se nepřestaň. Strašně prskáte. Oh,